Ahoj, jmenuji se Kateřina, moc tě tady vítám při poslechu tohohle podcastu, je mi velikou ctí. Jsem ráda, že mi dáváš důvěru a chci se v tomhle podcastu dotknout opět tématu jídla a psychologie. A já rovnou do toho skočím, protože co by to bylo za podcast, kdyby jsme se nedostali rovnou k jádru věci a k praktickým věcem a já, která miluje somatiku, která studuje psychologii, která je v psychoterapeutickém výcviku Virginie Satir a je mi velikou ctí tam být, tak si myslím, že právě skočit rovnýma nohama do podcastu a pospojovat tu vědu, možná která pro nás vypadá tak úžasně, protože častokrát chodíme na psychoterapii, tak pospojovat to k těm běžným momentům a přiblížit vám to mi přijde neskutečně užitečný. Já začnu něčím, co si dokážeme všichni představit, protože si myslím, že praktický příklady nám vždycky pomůžou. Představ si, že je večer, že jsi sama. Třeba děti už spějí, partner je někde na fotbale nebo něco. Žena se vyřídila, kuchyni uklidila, nikdo konečně po tobě nic nechce. Ty si sedneš na gauč a přestože bys měla cítit úlevu, tak místo toho cítíš takový jako vnitřní neklid. Tak se zvedneš a aniž bys o tom přemýšlela, tak jdeš do kuchyně, přestože jsi večeřela, přestože víš, že nejsi hladová, ale tvůj mozek ti našeptává něco jiného. Otevřeš pajsku nebo lednici, mrazák, vezmeš si tu čokoládu, ty sušenky, tu zmrzlinu. A pak si poprvé kousneš. A najednou je ticho. A ten hlas v tvý hlavě, který ti celý den říkala, měla jsi to udělat líp, nebo zase jsi to nestihla, tak ten hlas najednou zmlkne. Je to úplně jako kouzlo. Je to, jak když se přikryješ takovou měkkou dekou. A možná druhý den ráno se zase řekneš, jak jsi byla nemožná, jak jsi měla slabou vůli a jak jsi opět selhala. Já se k tomu dostanu. Dostávám se k tomu v každém podcastu, pokaždý říkám, že jste neselhali. A to je i důvodem toho, proč tady jsem, proč tohle ty věci pospojovávám do běžných situací nás všech. Já jsem v tom žila 25 let. Hodně jsem si prošla záchvatovitým přejídáním, neláskou k sobě, nenávistí k sobě, kdy jsem se nemohla dotýkat svýho těla. A o tom chci se právě bavit. Nejste slabí. To, co děláte, není slabost. Když budu mluvit konkrétně k tobě, ty, která mě posloucháš, nejsi slabá. Ale tvoje tělo má geniální strategii, jak přežít. A tvoje tělo nehledá vlastně ani cukr. Tělo hledá úplně něco jiného. A o tom se chci dneska povídat, protože potom teprve začneme tomu našemu tělu rozumět. Já jsem měla tu úžasnou možnost spolupracovat s Gaborem Maté. Možná než to ale dám do souvislostí, tak já jsem si vždycky myslela, že možná si to myslíš taky, že psychologové, psychoterapeuti, všichni možní experti, že to mají vyřešený. Jo, že plujou na nějakém zenovém obláčku, jsou vyrovnaný, stravujou se skvěle, jedí nějaký klíčky, meditují každý den prostě minimálně 2 hodiny. A já právě chci mluvit o Gaboru Maté, protože miluju takový jeho drb. A Gabor Maté, když by ho měla přiblížit, on je úžasný lékař, je to podle mě taková světová asi špička. On léčil lidi vlastně asi nejtěžší závislí na heroinu, napsal spoustu knih, napsal spoustu bestsellerů, specializuje se na traumata. A on, když měl stres, tak on nebral drogy. On chodil nakupovat CDčka s klasickou hudbou.
A Gabor sám přiznal, že v jednom týdnu dokázal utratit $8,000 za hudbu. A vyprávěl, jak lhal svý manželce, že jde na pracovní schůzku a přitom běžel do obchodu, aby si koupil další verzi Beethovena. A popisoval ten trans, ten moment, kdy vyšel do obchodu a v tu chvíli ten okolní svět kolem ní zmizel. Tu sílu toho vzrušení a pak ten hrozný stud, když ty tašky s těma CDčkama pašoval domů, aby ta rodina ho neviděla. A to je to, co je podle mě úžasný, protože Gabor Mate, to je kapacita. Já, když jsem měla možnost s ním mluvit, já jsem byla na vrcholu, jako blaha, mě se splnil můj životní sen. To je světový expert na mozek. A dělal to samý, co možná děláš ty, minimálně jsem to dělala já, s tabulkou čokolády. A proč to říkám? Protože ten princip je úplně stejný. On nechtěl hudbu, stejně jako ty nechceš asi cukr, ale oba chcete úlevu. A on utíkal před nějakým svým vnitřním tlakem k hudbě a ty asi třeba utíkáš k jídlu. Takže první věc pro dnešek. Pokud Gabor Mate nedokázal odolat Beethovenovi, tak si přestaň nadávat za piškoty nebo za čokoládu. Protože jsi pouze člověk, který hledá lék na bolest. A já ještě tady chci říct něco s tím, co mě napadá. Tohle je takový moje povídání, takový moje předávání poznatků, který já sama zjišťuju, v kterých se hrabu, kterýma se já edukuju. Já jsem načetla spousty knih a upřímně mě neuvidíte u televize. U mě na nočním stolku jsou jedině encyklopedie. Ano, jsem blázen, ale tohle to není náhrada za žádnou odbornou pomoc. Prosím, jestli cítíte, že potřebujete vyhledat pomoc, tenhle podcast není náhrada. Tohle je povídání, abych já vám to přiblížil. Takže vrátím se k tomu Gaboru Mate a co se děje u nás, jo? Pojďme si to trošku rozebrat, co se děje v hlavě, když jíš a vlastně o sobě vůbec nevíš. Psychologové tomu říkají teorie úniku. A je to docela zajímavý, protože všimla jsi si, že když se přejídáš, tak nemyslíš na budoucnost, že v tu chvíli nemyslíš třeba na hypotéku nebo na dluh, který máš, nebo nemyslíš na to, že třeba v práci si něco pokazila, protože v tu chvíli většinou existuje jenom chuť, polknutí. A celý svět se nám smrskne na ten talíř. Protože pro tvůj přetížený mozek je to určitý druh dovolený. Je to jediný způsob, jak může na chvíli vypnout toho vnitřního kritika, který mu sedí na rameni a celý den tě sekíruje. A to jídlo je v tu chvíli takovým tlumičem. A není to asi ani o tom, že by ti to chutnalo, ale je to o tom, že potřebuješ přestat bejt na chvíli sama sebou, se všema těma starostma, který máš. A cukr v tu chvíli je jenom to nejlepší anestetikum. Já bych ti chtěla dát teďko nástroj, který můžeš začít používat hned dneska večer. Já si myslím, že je to moc hezký cvičení. Je to takový cvičení pro tvoje ústa, protože neurověda zjistila, že to, na co máš chuť, přesně prozrazuje, jaký emoce jsou pod tím schovaný. Tvůj nervový systém si totiž vybírá jídlo podle toho, co potřebuje vyřešit. Takže pojďme si dát takový malý test. My budeme pokračovat v té placené části podcastu. Je to podpora mý práce, mých studií, je to důvod prostě, kterým se vám snažím dát něco navíc, jako poděkování za to, že podporujete moji práci. Přesto samozřejmě by to mělo být dostupný spousta i jiných užitečných věcí všem, kteří poslouchají ten podcast darma.
Já doufám, že rozumíte tomu, proč to takhle dělám. A proto chci sem i do téhle zdarma veřejné částky dát zajímavé věci, které můžete aplikovat, které vám pomůžou s tím daným tématem, který každý týden rozebíráme. Jenom říkám, že každý týden vycházejí 2 podcasty, jeden se specializuje na jídlo a psychologii, to je ten, a pak ještě čistě psychologický na různý životní situace, které s jídlem nesouvisejí. A pojďme si teďkon udělat to cvičení, jo? Schválně jakýsi tip. A já ti budu říkat. Tip A je, že potřebuješ něco zničit. Slovo, když řeknu slovo zničit, vybav si křupání. Spojím to, sáhneš po brambůrkách, po voříškách, po tvrdých bombonech. Musíš to kousat, musíš to drtit, musíš slyšet to křupnutí. Častokrát tohle je vztek a frustrace. Protože my máme evolučně v čelistech uložený program bojuj. To znamená, že když tě naštve šéf, ale nemůžeš po něm skočit, tak tvoje čelistky, tvoje svaly v čelistky jsou v křeči. A ty se potřebují nějak vybít, potřebují uvolnit tu energii. A křupání brambůrků je vlastně taková mikroagrese, protože tím uvolníš ten přetlak. Nebo seš typ B, že potřebuješ obejmout. Jo, třeba cucání. Třeba máš chuť na zmrzlinu, nebo máš chuť na čokoládu, která se ti rozpustí na jazyku, nebo na nějaký puding, nebo na rýžovou kaši. To většinou totiž symbolizuje osamělost a úzkost. Proč to tak je? Protože sání je první uklidňující reflex, který máme jako miminka. Sání se rovná máma a máma se rovná bezpečí. Takže když si dáme lžičku zmrzeny do pusy, tak tvůj mozek se vrací do období, kdy ti někdo choval. Ty si tím chemicky vyrábíš svoje vlastní obětí. Takže příště, až budeš stát u lednice nebo u šplajsky, tak se zeptej sama sebe, chci do něčeho kousnout, to znamená, jsem naštvaná, anebo chci jako se pohladit a je mi smutno. Protože už jenom tohle uvědomění je půlka vítězství. Já bych chtěla tu free verzi zakončit myšlenkou od Donalda Winnicota. Pardon. Byl to takovej moc milej britský doktor, který celý život pozoroval mámy a děti. On říkal nádhernou věc. On říkal, že dítě nepotřebuje dokonalou mámu, ale potřebuje dost dobrou mámu. Takovou, která ho prostě bude držet, když se svět kolem bude sypat. A říkal tomu držení. Víš, co je na tomhle tom úplně nejsilnější? Že častokrát se stane, že my, dospělí ženy, častokrát nemáme nikoho, kdo by nás držel. Nemáme nikoho, kdo by nás objal a řekl, to je dobrý. Jsi v bezpečí, i když se ti to nepovedlo. My jsme častokrát na to sami. A tak v té zoufalé snaze o to držení právě saháme po té čokoládě. Protože čokoláda je sladká jako to mateřský mlíko. Protože nás zahřeje. Protože nás nikdy neodmítne. A tím pádem se jídlo stalo naší náhradní matkou. Takže, až si večer půjdeš dát sušenku, tak neříkej si, že jsi nenažraná, že jsi selhala, ale řekni si, já si vnitřně potřebuju pochovat a tohle je jediný způsob, který tuhle chvíli to umím. Protože ty děláš to nejlepší, co můžeš, s tím, co umíš, aby si se uklidnila. A vlastně to je i poselstvím tohohle podcastu, abych vám přiblížila,
jak to spolu souvisí. Protože, když to vezmu na tenhle podcast, my jsme si ukázali, že vaše tělo nehledá cukr, vaše tělo hledá klid. No a bonusové části bych se chtěla věnovat tomu, jak najít klid právě přímo v těle, abyste k tomu nepotřebovali sušenku, zmrzlinu, čokoládu, brambůrky. A chci se zabývat imaginárníma tlačítkama na vašich tělech, který právě budou fungovat stejně jako ta čokoláda a po který nebude bolet vás břicho a nebudete mít z toho špatný svědomí a výčitky. Tak jo, já doufám, že vás ten podcast bavil, budu moc ráda za komentáře, budu moc ráda za náměty, jak bych mohla ten podcast vylepšit. Já dostala jsem komentáře, mluvila jsem o tom v minulém podcastu, že ohledně těch bonusových epizod snažím se to takhle rozdělit. Prosím, pochopte to a my se uslyšíme zase u dalšího podcastu a pokud s jídlem, tak zase za týden. Tak ahoj.